Švédsky sochár, česká manželka, divoká príroda Škandinávie a kus starého dreva. Takto by sa dal v skratke opísať príbeh našej nasledujúcej reportáže. Objektív ale nie je o skratkách. Naopak, my hľadáme to, čo iní nevidia. Pozrite si nasledujúcu reportáž. Malé zastavenie na severe Európy ukáže o severskej duši a živote v Škandinávii o mnoho viac. Vysoké hory střídají nádherná údolí a hluboké lesy lemují křišťálová jezera. Moře často vybíhá do různých tvarů fjordů daleko do vnitrozemí. Nádherná, mnohotvárná krajina Skandinávie se slovy popisuje těžko. My vyrážíme do švédského regionu Charoedolen. Zastavíme se u několika břehů nesčetného množství jezer. Na nádhernou přírodu nahlédneme očima těch, kteří tady žijí. O této krajině se říká, že není Bohem zapomenuta, ale že je Bohem požehnána. Vyrůstal jsem tady a strávil mladá léta. Mám dům ve městě, ale cítím, že když chci být někde o samotě, nabrat sílu a souznění s přírodou, tak jedu sem, do této oázy, která patřila po staletí naší rodině. Švédský sochař Lars tady prožil své dětství. Teď sem jezdí se svou českou manželkou, taky sochařkou, aby zde nabrali sílu a inspiraci. Daleko od ruchu města, daleko od civilizačních vymožeností. V jednoduše zařízeném srubu, který vybudovali ještě jeho předkové. Začátky těchto dřevěných staveb se datují už od středověku, a to právě zde ve Skandinávii. Na venkově si skoro každý muž dovedl postavit svůj vlastní srub vlastnoručně. Dokonalá znalost dřeva je tady nezbytná. Tohle, když jsem tady byla poprvé, tak jsem se divila, že Lars sbírá v lese takový škaredý schnilý dřeva, se mi zdálo, že jsou ošklivý, když má tolik krásných stromů. A on mi vysvětlil, že ne, to není škaredý dřevo. Oni tomu říkají šerstube. A to znamená smolný pařez. A to je pařez, který je třeba stovky let starý. A vlastně z něj zůstane v zemi jenom ta část, která je prosmolena. A to, když se dá na oheň, tak to vydrží celou noc hořet. A je to úplný zázrak. A nikdo nedocení kus dobrého dřeva víc než Severané, zvyklí na tuhé zimy. Tento srub pamatuje pěknou řádku generací. Stůl a nábytek jsou z roku 1670. Přesně takhle to tady vypadalo, když byl Lars ještě dítě, ale i před stovkami let, snad až na tu pušku, která tady visí. Kdysi měla bezpečnější místo ve stolním šupleti. Náš průvodce tady prožil přímo pohádkové dětství, v téměř až pohádkovém kraji. S počtem 21 obyvatel na 1 km2 tady v lese potkáte spíš medvěda či losa než člověka. Toto narůžovělé zbarvení na skalách svědčí o tom, že tady kyselé deště neznají. Je tu naprosto ekologické nezávadné prostředí. Teď už ale s Alenou vyrážíme za dalším místním pokladem a v cestě nám opravdu nic nestojí. Obava, že se dostaneme do dopravní špičky, je zcela zbytečná. V těchto rozsáhlých lesích rostou ty nejlahodnější brusinky. Tyto krásné plody se staly nejen kulinářskou lahůdkou, mají i blahodárné účinky na zdraví. Navíc švédské brusinky jsou 3x účinnější než ty běžné evropské. Pro džem z brusinek platí, že je základem zdejší kuchyně. Tedy až po rybím masu. Pro rybáře je Švédsko se svými krásnými jezery a nedotčenou přírodou zemí zaslíbenou. Zní to neuvěřitelně, ale je tu přes 90 000 jezer s hojným počtem různých druhů rybářských překvapení.
Lov, a to nejen v místních rybnících, patří nerozlučně ke zdejšímu životu. Většina obyvatel nepříliš početného národa žije ve městech, co ale v místních podmínkách znamená sídlo s více než 200 obyvateli. Až sem jednou zavítáte, navštivte místa, která nenabízejí komfort civilizace a zábavu. Uvidíte, že skutečný oddych se skrývá tam, kde se jakoby zastavil čas. Kde v lesích potkáte spíše medvěda než člověka a kde starý pařez znamená hotový poklad. Sochař Lars Widenfalk je jedním ze 14 členů lovecké skupiny. Tady mají ve Švédsku takovou tradici, že muži, ale také ženy, jdou lovit losy. A je to vlastně, jako to bývalo v době ledový, je to pořád stejný model, kdy všichni jdou na ten lov společně a to, co za týden naloví, tak si potom spravedlivě rozdělí. A ty rodiny z toho potom celý rok žijou. Lovci právě vzpomínají, jak se loni jedna z nich, Anna, vypořádala se složitou situací. Do mušky zbraně společně s losem se jí totiž připletl i medvěd. Zachovala klid, nevystřelila ani na jednoho z aktérů a tak medvěd nereagoval a šel si po svém. Zbrklý a nepřesný výstřel by nadělal značné problémy s nedozírnými následky. V tomto případě lovci museli zasahovat ve vodě. Postřelený los hledal útočiště ve vodách jezera. O losech se ví, že jsou dobří plavci. Tenhle se ale nakonec svému osudu nevyhnul. Ovšem dostat z jezera bezmála půltunového losa si vyžádá nemalé úsilí. Lovcům se po týdenním snažení podařilo dostat co nejvíce kusů těchto zvířat do stodoly a každý z nich se podílí na zpracování ulovených losů. Týden neplaceného volna si bral každý, kdo se lovu zúčastnil. Jsou to lidé různých profesí a zaměstnání. Vše se rozdělí podle počtu lovců na rovné díly, každý díl se označí číslem a pak se losuje. Tak nikdo nebude ošizený. Děti jsou od malička spolu s rodiči u tohoto dění. Je to průprava na zdejší život. Já bych třeba nedokázala zastřelit asi zvíře, ale kdybych tady třeba 5 let žila s nima, tak si myslím, že bych si taky vzala tu flintu a šla bych prostě ulovit to zvíře do lesa, protože je to něco tak přirozeného, že to není hra na lov. Tady to je prostě základní životní nutnost. Takže se to stane úplně přirozenou součástí člověka. A vůbec se na to nedá koukat jako třeba u nás ve střední Evropě, jako na nějaký sport. To vůbec není sport. To je prostě důležitá věc v životě.